Děti zpívajícího Boha. A zaspívali chvalospěv a vyšli na Olivovou horu. Marek 14:26. Slyšíte Pána Ježíše zpívat? Byl bas nebo tenor? Měl hlas spíš zastřený nebo zpíval křišťálově jasně? A zavíral oči a zpíval svému otci nebo se díval svým učedníkům do očí a usmíval se nad jejich hlubokým přátelstvím? Začínal společný zpěv obvykle on, anebo spíš začínal Petr, Jakub nebo třeba Matouš? Ach, já už se nemůžu dočkat, až uslyším Pána Ježíše zpívat. Myslím, že by planety vyletěly ze své oběžné dráhy, kdyby v našem vesmíru pozvedl svůj hlas. Ale my máme království, kterým nelze otřást. Takže, Pane, pušť se do toho a zpívej. Nemohlo tomu být jinak, než že křesťanství bude zpívající vírou. Jeho zakladatel, Pán Ježíš, zpíval. A zpívat se naučil od svého otce. Jistě spolu zpívali od věčnosti, nemyslíte? Copak by nekonečné věčné štěstí ve společenství Trojice nespívalo? Bible říká, že cílem našeho zpěvu je, abychom pozvedli hlas s radostí. 1. Paralipomenon 15:16 o tom čteme. Nikdo ve vesmíru nemá větší radost než Bůh. Je nekonečně radostný. Od věčnosti se raduje z panoramatu své vlastní dokonalosti, která se dokonale odráží v božství jeho jediného milovaného syna. Boží radost je nepředstavitelně mocná. On je Bůh. Když promluví, vznikají galaxie. A když zpívá radostí, uvolňuje se víc energie, než kolik je ve veškeré hmotě a pohybu vesmíru. A tak, jestliže nám určil píseň, abychom v ní uvolnili svou radost z něho, není to proto, že zná také potěšení z toho, když svým duchem uvolní v písni svoji radost z vlastního obrazu ve svém synu? Ano, my jsme zpívající lid, neboť jsme děti zpívajícího Boha.